Tak jo, ale lidi, dneska jsem si pro vás připravil v podstatě takovou 20 minutovku protahování, stretchingu, jakožto aktivity, která je ve sportu strašně moc důležitá a přesto spousta lidí na ní dbá nebo ji dělá nedostatečně. V podstatě díky stretchingu vy dokážete před nějakou zátěží eliminovat nějaké riziko zranění. Díky stretchingu v podstatě vy ty svaly připravujete na tu zátěž, zvyšuje se jejich flexibilita, čímž v podstatě nejen to funguje jako prevence nějakého zranění, ale i vám to může pomoct v nějakém výkonu, navyšuje to vaše schopnosti a dovednosti a tak dále. Stretching dělíme na dynamický a statický. Před samotnou zátěží je doporučováno dělat stretching dynamický, který nejenže vaše svaly protáhne a zvýší tak svoji flexibilitu, čímž v podstatě eliminujete právě nějakou šanci toho, že se zraníte, ale taky ty svaly nějakým způsobem zahřejete a lépe je připravíte k té samotné zátěži. Stretching v podstatě statický, to protahování statické je potom doporučováno po nějakém náročném tréninku, ať už v posilovně nebo někde na hřišti, tak ten statický stretching by měl být zařazený vždycky po nějakém tréninku. Vždy by měl být ten stretching zaměřený na ty svaly, které mají tendenci ke zkrácení a které nějakým způsobem byly v tom tréninku zaměstnány, které byly posilovány, nebo které dostaly v podstatě nejvíc, co nejvíc zabrat. Já dneska tady ukážu jenom pár cviků, které se budou týkat těch nejhlavnějších svalových partií. Ukážu stretching statický, který by měl být zařazený po každém tréninku. Jak říkám, není po tom tréninku nutné protáhnout v podstatě všechny svaly od paty až k hlavě. Spíše se zaměřit na ty svaly, které v tom tréninku pracovaly, nebo ty svaly, které mají tendenci ke zkrácení, čímž v podstatě my potom eliminujeme v podstatě nějaké disbalance. Jdeme na to, každý cvik provedeme dvakrát, vždycky po dobu 20 vteřin v tom jednotlivém cviku vydržíme, poté zařadíme ten cvik stejně opět 20 vteřin. Je to z toho důvodu, že vaše svaly, když se protahují, tak mají tendenci k tomu se v podstatě proti tomu protahování bránit a při tom druhém opakování už to napětí v tom svalu nebude takové a vy v podstatě ten sval mnohem lépe protáhnete, což má v podstatě potom tu efektivitu. Protážení po tom tréninku, kromě těch věcí, které jsem říkal, tak během toho tréninku se vám do těch svalů vyplavuje taky kyselina mléčná, což je takovej vedlejší produkt v podstatě tvorby energie, z čehož vaše svaly v podstatě pracují. A ta kyselina mléčná díky tomu protážení po tom tréninku se z vašich svalů rychleji dostane, čímž se v podstatě navyšuje efektivita nějaké regenerace a v podstatě další den po tom tréninku vás ty svaly nebudou bolet tolik a budou zase připravené k tomu, k té zátěži na ten další den. I proto je ten stretching tolik důležitý. K tomuhle tomu, řekněme, tréninku nebo k tomuhle tomu protahování vám stačí jenom kousek místa, stačí vám karimatka a v podstatě 20 minut času. Jdeme na to. Takže se připravte, pojďte do sedu, natáhněte nohy, zkuste mít záda co nejvíc narovnaná a zkuste se oběma rukama dotknout nohou. Zkuste pomaličku začít přitahovat špičky k vašim kolenům, pravidelně dýchejte, zkuste hrudník dostat co nejblíže ke kolenům, vydržte to. Mírná bolest, ale ne do nějaké velké bolestivosti, pravidelně dýchejte. Dobrý, půjdeme to vždycky tedy dvakrát, takže ještě jednou. Dobrá práce. Další cvik, dejte jedno koleno přes druhé, opačnou rukou se dotkněte svého kolena, mírně se do tohoto lokte opřete a otočte svá záda, podívejte se za sebe.
Zase pravidelně dýchejte. Půjdeme to zase dvakrát na obě strany. Tak další protažení je to takzvaný překážkový set, kdy v podstatě jednu nohu dejte svojí ploskou k druhému stehni, druhá noha je natažena, zase přitáhněte špičku co nejblíže k vlastní hlavě, hrudník co nejblíže ke koleni, druhou ruku si můžete položit volně na koleno. Chvilku to ještě vydržte, tak zase pravidelně dýchejte. Druhá fáze nebo po druhé už zkuste i druhou ruku přidat vlastně k vaší špičce. Špičku zase o něco více přitáhněte, mělo by vás to zase o něco víc pustit. Dobrá práce. A další cvičení bude zase další rotace. Dejte si jedno koleno křížem přes druhou. Jedna noha je natažená, druhá je pokrčená. A můžete si rukou, která je proti tomu kolenu, které máte pokrčené, můžete si rukou v podstatě podržet a si přitlačit koleno k zemi. Pravidelně dýchej. Thank you.
Tak další cvik. Natáhněte obě nohy, jednu nohu pokrčíme, druhá je natažená, protáhneme zadní stranu stehen. Zkuste přitlačit koleno co nejblíže k hrudníku. Hlava je v protažení, pravidelně dýchejte, soustřeďte se na to, jak se ten sval protahuje. Pojedeme to zase dvakrát na každou nohu. Tak, další cvik, protáhneme přední stranu stehen, to znamená, lehneme si na bok, hlavu opřeme od ruku, jednu přitáhneme špičku v podstatě k zadku, druhá noha je natažená, kolena držte u sebe, zase soustřeďte se na protahování toho svalu a pravidelně dýchejte. Práce, další cvik, jdeme na jedno koleno, druhá noha vepředu je pokrčená, v žádném případě koleno nepřesahuje špičku, zadní noha je mírně vzadu, tak aby v podstatě to tříslo a svaly boku se mohly protáhnout, ruku, která je na straně nohy vzadu, dáme nahoru, snažíme se vytáhnout s tou rukou co nejvýše.
cvičení, jdeme zase do lehu, jednu nohu si pokrčíme, dáme ji na stehno, druhé nohy, jedna noha je natažená, tu si chytneme v podstatě ze zádu a tu přitahujeme vlastně k vlastnímu tělu, tímto způsobem protahujeme náš gluteus. Tak, z této pozice jdeme do tureckého sedu, protáhneme trošičku trup, to znamená ruka jde v podstatě do spažení a do strany, snažíme se vytáhnout tu jednu stranu co nejvýše, co nejdále do strany, zase nezapomínejte na dýchání, záda jsou co nejrovněji. Cvik, jdeme leh na břiše, rukama se v podstatě zvedneme, pánev držíme stále na zemi, nohy jsou na zemi, ramena zkuste tlačit dolů, snažte se pravidelně dýchat. Z této pozice půjdeme v podstatě do polohy dítěte, kdy zase budeme protahovat svaly zad, ramena. Pojďte do polohy dítěte a zkuste vytáhnout v podstatě ruce co nejdále od svého těla.
Tak, další cvik v podstatě je ve stoje, kdy si chytneme loket jedné ruky druhou rukou, která je na lokti, v podstatě tlačíme ke svému tělu. Tímto způsobem protahujeme svaly rukou, ramena. Zase pravidelně dýchej, záda jsou narovnaná. Nesmíme zapomínat ani na svaly, které v podstatě hýbou naší hlavou, to znamená krční svalstvo, trapézy a tak dále. Chytni se za ucho jedné strany, pomaličku přitáhni, pomaličku tlač, druhá ruka je natažená, snaží se jít co nejvíce k zemi a pravidelně dýchej. Druhá v podstatě 20 vteřinovka tohle z toho protažení bude jiná v tom, že hlavu nebudeme tlačit do strany, ale budeme ji tlačit spíše k zemi, což znamená, že zase budeme působit spíše na trapézové svaly. Zase druhá ruka je natažená s tím, že jde k zemi. Super práce. Myslím si, že ten stretching je opravdu velmi důležitý a neměl by chybět u vás po jakémkoliv sportu, kdykoliv ho můžete zařadit i v den, kdy jste nic nedělali. Prostě jenom najít si nějaký čas, nějakých 20-25 minut na to, abyste si pustili nějakou příjemnou hudbu, vypnuli v podstatě hlavu a nějakým způsobem se jenom soustředili na protahování jednotlivých těch svalů. Neměli byste jít do nějaké velké bolesti, samozřejmě mírná bolest, taková ta příjemnější, je v pořádku, ale neměli by se ty svaly protahovat tak, aby to čistě bolelo. Díky za pozornost, mějte se hezky, uvidíme se příště u nějakého zase dynamičtějšího cvičení, zaměřeného na kondici nebo něco takového. Mějte se hezky, čau.